Takže mám pro vás další pack opening. Tento pack opening bych by nevznikal, kdyby nebyl tak skvělý týmový, ve kterým je Kane, pak je tam Salah, Mahrez a Alisson, takže čtyři neskuteční hráči. Kvůli tomu vznikne tenhle pack opening a my se na začátek dáme jedno hráče z Tottenhamu. A je to Jansen, tak to není špatné, no a teď vás čeká už několik týmový packů. Užijte si tento pack opening. Teď jsem zrovna jeden pack nenatáčela. Mně padl playa. Nádhera. Super. Omlouvám se, zrovna jsem to nenatočil, ale vidíte, padl mi plea. Super. Ještě tady převezmeme tyto dva borce, který jsme vyhráli. No teď myslím, dostaneme nějakou odměnu, nevím, co to bude. A tu si tady s váma taky otevřu. Možná to bude nějaký garantovaný elite hráč. Aha, ale to ještě nemám hotový. Sakra. Tak to budu muset ještě dořešit. Každopádně mám tady něco novýho, tak já si to vyzvednu. Uvidíme, co to bude. Vím o to, že tady mám Open a pack in store a taky ty tři lzy skill gamey. Teď si otevřeme ten team of the pack. Tak nakonec to nic nebylo a my si rovnou otevřeme tento team of the pack. Tady samozřejmě nic nečekám, je to 60 plus player, ale kdyby se tam objevila elitka, vůbec bych se nezlobil. A je to Seferovič 72, říkám, na úvod to beru, je to aspoň gold karta, zatím v pohodě. Další bolíček je na světě, tentokrát tady budou dva hráči z Evertonu, to by to chtělo aspoň jednoho elitního, tak uvidíme, pojďme. Pojď, 72A. Ježíš Maria. Náš peklek je fakt šílený, nebýt toho Cavaniho, tak fakt náš peklek je na bodě mrazu, tak doufám, že se to ještě do konce tohoto videa změní. Pro dnešek poslední pek. Pro vás však jen jeden z mála peků. Dneska už by mohlo něco konečně padnout. Pojď. Ježišmarja, to snad není možný, taková smůla. Aspoň elite hráče. Potom, co nám i nedala odměny za versus a tak hráče, tak to mě fakt zklamala. Tak pojď, prosím. Jděte fakt do háje. Jak jsem měl tu hru rád, jak mě bavila. Pak mě teďka trochu omrzela, protože to, jak udělali poslední tři věci, to prostě byly špatně, takže ta hra u mě hodně klesla. Bohužel prostě nedá se nic dělat, ale budu se snažit to hrát i tak prostě, ale měli by to nějak zlepšit, jelikož ty kosti to u mě hodně pokazily. Opět tady další pack, tentokrát máme garantovaného jednoho hráče s AS Rím. Já upřímně už při mém pekla opravdu nic nečekám, ale může mě i je překvapit, bylo by to příjemné, pojď. Nepřekvapí Coolweight, kdyby to byla ikona Coolweight, bylo by to o ničem jiném. Ale tak to i jej, bohužel, ale jděte už do prdele. Teď už máme garantovaného elite hráče, takže to vidím na nejnižší možný rating. Ale třeba ne, uvidíme. Prosím, dejte mi něco lepšího než 81 rating a budu spokojený. Strutman, děláte si ze mě srandu? Ty vole, tak horší hráč násad padnou ani nemohl. Statově strašně špatný, ten se bude prodávat tak maximálně za 200. Příšerný. EA mi fakt už mě začínáte štvát. Pojď, prosím, už mi dej někoho dobrýho. Jedvaj. No jdeme nahoru, jedvaj už není tak zlej, ale mohlo by to být furt lepší, takže EA už se prosím probuďte a dejte mi elitu. Balíček, další balíček je tu. Prosím, prosím, jej, prosím, prosím. Hej, ale to už není možný. To fakt není možný. Ach jo. Dámy a pánové, teď máme asi jednu z největších šancí na to získat nějakou hvězdu. Tady máme garantovaného 70 plus rated hráče, tak já doufám, že nám něco dobrýho padne. No jo, ale to není špatný, ale tohle není vůbec špatný. Jakože ne, že bych byl úplně rád, ale Alexander Arnold. To je určitě použitelná, to je určitě hodně použitelná karta. A třeba ji v budoucnosti i zakomponuju do týmu, ještě uvidím. Takže tohle zase tak hrozný není, ale za těch 100 pointů asi nic moc, zatím čau. Další pack je na světě, tentokrát je to kampaň pack. Tady už na nějaký elite hráč padne. Nepadne, jak nečekané. Díky jej.
Mám tu dva velice důležité peky. Tento první, tam je ta šance na toho dobrýho hráče menší. A taky, že tam žádný dobrý hráč není, ale tady. Tady bude obrovská. 8 zlatých hráčů. EA, tady už musí být ten lead hráč, prostě musí. Tak pojď. 70 rating, 71, jdeme nahoru, pojď. 72, 73, 73, pojď nahoru. Ne, to si děláte srandu, vy vymrdaná. EA, jděte už do prdele, už to fakt nebaví, tady ta píčovina, ale protože tam nic nepadá. Já se omlouvám za vulgarizmy, ale prostě 8 hráčů a nám nepadne ani jeden elite hráč. Tak to byste už fakt dojezlo. Obrovský tým of Vic Pack, prosím, EA, prosím, dejte mi štěstí, prosím. Prosím, dejte mi někoho dobrýho, prosím. Fakt si to sloužím, prosím. To si děláte mě prdel už? Děláte si mě prdel? Mě padne dvakrát ten stejný. V jednom pack openingu. V jednom packu mi padne dvakrát ten stejný debil. Ach jo, já už fakt nevím. Další pack je tu a víte, koho cítím? Eniada a Mahrez. Ještě bych se chtěl omluvit za ty předchozí vulgarizmy. Omlouvám se, ale prostě už mě to štve, jak mi to nepadá. Pojď. Prosím, aspoň elit hráče. Aspoň elit hráče. EA, prosím. Ach jo. Ale na druhou stranu jdeme ratingově nahoru, podíváme se na statistiky, 96 pace, ale nepoužitelný, bohužel. Hoši, teď je tady fakt velká šance na to něco peknout, jelikož dostanu hráče z Bernu a tam je hodně elit hráčů, takže pojď, prosím, jej, prosím, někoho dobrýho. Ach jo, já vás tak nemám rád, jej. Opět je tu šance na nějakého dobrýho hráče, tak pojď. Prosím, někoho dobrýho. Takže nic. Díky. Jej, prosím. Už tomu ani nevěřím. No jo, no. Díky moc. Další pek ze selekce týmu je tady, tak prosím. Jej, už to musí přijít. Už je na čase. Není na čase. Rusnák. Zdravím, bráťa. Rusnáček, ty vole, ani jeden stat nemá nad 77. Ale dobře, aspoň máme Slováka. Tak jsem si rozhodl, že koupím jeden teda ten Flash Player Pack. Player tam není jistý, ale třeba nám padne. Pojď, prosím, i psím, dej mi hráče. Ne, není tam. Jak nečekané. EA, jedna z posledních šancí na něco peknout s tomhletom týmu Week Pack Openingu a s tomhletom týmu Week Weeku. Tak mě prosím vyslechněte a dejte mi nějakýho elit hráče, prosím. Jo, asi po 8. Díky moc, že jste mě vyslechli. Vás, milé dámy a pánové, čeká ten pack, kde je největší šance na to něco peknout. Nejprve si dáme ten slabší pack. Já říkám, nechce, aby něco padlo, jakož i mě neposlouchá, tak říkám, nechce, aby něco padlo, třeba něco padne. Prosím. Ještě se podíváme, jaký máme tady šance. 1x70+, tak pojď. Prosím, jej, už jste mi doskřivdili, prosím. Ne, zase Arnold, ty vole. Ale třeba bude něco stát, no tak jako dobře, jej. Já to beru, ten už opening nebyl vůbec úspěšný. No nic, no. Takže je tady úplně poslední pack. Já se s vámi loučím. Doufám, že jste si to užili, i když to nic nebylo, v kartě máte staré videa z mobile. No a tady poslední pack. Nic nečekám, bohužel už. A já se s vámi loučím. A u dalšího videa, čau.